ty nejsi žádný samuraj. Pro mě má hodnotu jako ten titul toho Rizinu a to UFCčka jakoby asi stejnou. Jsme se tam prali tyjo, v cirkusech, tyjo, a kdy to začínalo, vůbec to nemalo MMA, to smrděli v opice. Tam... Odhal, co je na straně 119. Je to pevná a nepohnutelná mysl. A říkám, z každé té knihy si vytáhni svoje a pak jednou bude takhle kniha místo Miyamoto Musashi bude Jiří Procházka, tak ten Jiří mě už jako trenéra třeba jako nepotřebuje. Rozhovory Ondřeje Němce s bojovníky. Fightcast. Vítám vás u dalšího dílu Fightcastu One. Dnes je mým hostem muž, který je součástí nejúspěšnější trojice v českém MMA. Patří takzvaně do zdravého organismu. Je to člověk, který snad má vždycky, když ho potkám, dobrou náladu, ku podivu, i když potká mě. A vlastně jsme se vždycky potkávali okolo jeho svěřence, až když jsem měl možnost si s ním jednou popovídat o knize pěti kruhů, tak mi došlo, jak je to pro něj silné téma. A i o tom se budeme bavit. Mým hostem je Jaroslav Hovězák. Zdravím všechny, zdravím tě. Jaroslav, jsem rád, že jsi dorazil, my jsme... Taky jsem rád. Se domluvali dlouho poměrně, protože... Je to tak, já se tady těm akcím nějak moc, nebo moc se tady v těch akcích nějak nezúčastňuju, ale domluvili jsme se, tak jsme tady a můžeme si pohovořit. Na začátek, jak to děláš, že máš skoro vždycky dobrou náladu? Nebo já tě nezažil jinak. Se omlouvám, že tady mám zalehlý ucho, mám tam zánět, takže to... Dobrou náladu, tak proč mít špatnou, že jo? Taky nemám někdy dobrou, ale jsem pozitivní člověk. Mm-hmm. Myslím pozitivní energeticky. Mám jedno pak téma, které jsem zvědav, jestli tě dostane do té špatné náladu. Jedno tam je. Jasně. Ale na začátek... Já tím hned začnu, protože to je ta kniha, je to ona, která je pro tebe de facto posvátná, dá se říct. Dívej, de facto posvátná je to svým způsobem jako jediná kniha, kterou jsem kdy přečetl pořádně. takže ona mě provází tím životem, protože bohužel rodiče mě za to činili a maminka hlavně, že já prostě nečtu, mě jako netěší ta činnost, takže já poslouchám třeba audioknihy, dívám se na dokumenty, ale tato kniha mě provází celým životem a vždycky v ní najdu něco nového. Takže pořád si pročítám, pořád si tam a vždycky tam něco s ní vidím. Kolikrát jsi si možná čet? Co? Nepočítaně. Ne, fakt jako ne. Já si myslím, že mám nějak od 16 let. Jo, přečetl jsem tady nějakou pohádku Sedm pašáků a pak tady tohle jsem začal číst. Nerozuměl jsem tomu vůbec, samozřejmě jsem to přečetl nějak, to spousta lidí, když si to přečte, tak řekne, tyjo, co tam vidíte, jako je prostě jako že nic. No ale zase to smýšlení a tak, že víš co, že chci, aby ta kniha mě něco dala a prostě máš to ten motor do těch bojových sportů a do těch umění a Musashi byl prostě legenda, tak najednou v tom začínáš vidět ty věci mezi řádky a pak je to jasný, že jo, tam všechno je daný, celý život. V Japonsku se s tím i řídí vlastně biznismeni, nejenom sportovci, jo, a je to i na biznis, je to kniha strategie, že jo, a nějakých pravidel, že jo, životních. Takže to je, jakoby, já to mám srovnaný, třeba když máš tady ty jakoby velký knihy, dá se, tak jsou to všechno nějaký návody, jak žít, nebo jak, jo, být takový ten rytíř, nebo něco takového. No a já jsem si to našel tady a vidím to tam a díky bohu Jirka to tam našel taky a proto ta naše cesta prostě se takhle prolnula, provázíme se a doplňujeme se a vždycky, když se někdy potkáme nebo něco, tak se odkážeme na nějakou stránku nebo na nějaký tady moto z tohohle a super. Ano a s Jiřím Procházkou máte jednu věc a to, že máte vyložit tu knihu trošku vepsanou do sebe. Jej. Ano, tak je to tak. Tak to řekni. Jako, myslíš toto, to je to. Ano, nebo myslím. A to všechno, dívej, já ty samuraje mám rád, prostě to tak je, jo. Jiří, to je vyříznuté. Toto je vyříznuté, ano, je to tak. je to 119, jo? Ano. Je to tak a je to teda... stránka v této knize. Možná ji nechám tě nalistovat, ty najdeš poslepu, ale víš, že když tato kniha vyšla v Česku poprvé, tak to byl samizdat ještě v 80. letech
A ty stránky tam jsou jinak. Jsou. Je to tak, jdeme podle této, protože já mám tu knížku, ona je bílá, ještě někde jsem ji bílá s tím znakem tady, ano. Nevím přesně, jako fakt, tu jsem měl od těch, už to byl salát, už se to rozpadalo, pak jsem někde hledal, že jsem nějak něco a no dívej, mám ji pořád jakoby u sebe, mám ji v autě třeba nebo tak, a nebo když ji nemám, když ji nikomu dám, no tak pak jdu do nějakého knihkupectví a vždycky si koupím, zase mám z toho radost a vyfotím to, pošlu to Jirkovi a mám další. A tak, takže tak. No Jirka má jednu, ta už je solidně. No jasně, to jsem měl taky to, že jo, to je prostě klasika, to je ta jeho a ta vypadá teda, že je takhle velká, jak to má ty stránky už nasáklý, vším možným, on si tam dělá poznámky, že jo. Ano, ano. No můžeš odhal, co je na straně 119. Odhájím, co je pro vás tak významné? 119 je tělo skály. Je to pevná a nepohnutelná mysl. Strana 119. Ano, ano. A o tom to je. Někdo si to přečte, někdo si řekne prostě, jak to je. Tady to ten Musaši jako vysvětluje. A 119 tělo skály, prostě, že se jde. Tělo skály, mysl, neuhne, jde se. Mm-hmm. Těch významů je tisíce. Mm-hmm. Tady tohle. A samozřejmě, jak se na to jakoby podíváš, takže já to nechci přečítat samozřejmě, ale to je ono. To je ono a mě je to jakoby o to blížší, že se na to dívám, prostě říkám mnoha pohledy. Jo. Ale navíc, co si myslím, že jako nejvíc tady ještě dalšího v té knize, tak je tady ten, vlastně než začíná to Rokukodo, tak těch 7 zásad vlastně Bushido. Že jo. Což je takový ten návod, čím by se měli podle mě ti bojovníci všichni řídit. Víš? Řeknu tady strana 142, ať se podívají. Strana 142, kodex Bushido, ten si každý najde, máš tady klidná mysl, odvaha, že jo, statečnost, láska, všeobjímající, správné chování, pak je tady odvaha zabarvená hrdinstvím, což je úplně super. Čest a sláva, lojalita. No jen to klidně řekni, já k tomu chci dát prostor. Jo, ten prostor, dělej, jsem z toho trošku v rozpacích, že se mě to táš, protože je to takový fakt jako hodně soukromý, ale ať to lidé ví a ať se na to podívají. Ale není to reklama na nic špatného. Není. Právě o to si myslím, že víc by si to měl aspoň někdo podívat nebo pročíst. A není to jenom o této samozřejmě knize, ale je to o tom správným chování, jak se říká, vlastně taky se nechovám vždycky správně, ale pak si řeknu, tyjo, přece jenom bych se měl zamyslet. Víš, a máš to takový jako návod, řád, říkám, že jsem nějaký... Takže i tohle je pro tebe jaká kotva, jakože ve chvíli, kde to tak si řekneš, musím dodržovat. Jako já jsem jako symbolovej hodně, jo, takže já to tak mám, že já, když si něco řeknu, že se jako... Když to bereš pevná, nepohnutelná mysl, tak jako někdy si řeknu, tyjo, uhýbám, tyjo, a pak se k tomu musím vracet, jo, a že si tu značku musím udělat, buď to na tělo, abych ji viděl, nebo prostě něco, že to, nemám tu vůli tak silnou, a to prostě přiznám na rovinu, jakože si řeknu a prostě přesto nejde vlak, takže musím se kontrolovat hodně. Mm-hmm. A to snad každý. Přirozenost lidská, že oscilujeme mezi tím, ale Musaši, co pro tebe vlastně on sám znamená? Já jsem ho, že ho neznal, že jo, teď jsem byl to 16-letý kluk, takže děcko, takže jsem si o něm četl, najednou šermíř, samurajství a já jsem vždycky, jakoby, se mě líbilo to Japonsko, ty bojové sporty, od malička od 6 let jsem dělal judo, měl jsem štěstí na mýho úplně prvního trenéra, Jaromíra Pokorného, samozřejmě pak ti trenéři, co mě provázeli jako tím sportovním životem, tak úžasný, že jo, ale ten Jaromír to bral právě tak, že my jako my mladí děcka, že jo, 6 lety, tak já jsem chodil prostě do toho klubu, to bylo v nějakým takovým tělocvična ve škole, v nějaké základce a on jezdil někam na východ se stavební firmou nebo ze Zavařinu a měl tady tu východní filozofii prostě v sobě. A když jsme udělali ten pozdrav, nebo to rej, to sejza, prostě tady tohle, tak to byla ta úcta. Přišel z dojo, byl do té tělocvičně, to byl chrám posvátý. Přišel na žiněnku, tu žiněnku jsme si museli skládat všichni, že jo, vyčistit, umít, že jo, na tom jsme trénovali. Než jsme začali trénovat, tak jsme byli v tom sejza, v tom mokuso, soustředit se, pak nás učil energeticky otlačovat mraky, my jsme tomu věřili, že jo. Super, ale třeba to šlo, jo, třeba to tak bylo. A to byl takový ten impuls, kdy já jsem to začal jakoby nevnímat, ale teď, když se k tomu vracím, tak vlastně ve mně to zanechalo tu stopu, že jo. Takže pak jsem začal
když jsem si to vzal a přečetl, říkám, tyjo, a teď z toho dětství, z toho mládí, prostě najednou se ti tam skočí a řekneš, tyjo, to je ono, a teď ti to začne bavit. A, a Musashi jako takovej, že jo, tak pak už řekneš, byl to bojovník, byl to šarmíř, že jo, mistr, chtěl být mistr ve svém oboru, což když to zase přeskočím sem, tak to chce Jiří, že jo. Jo, Jiří, anebo chceme, to s Jiřím. To mistrovství, ten dokonalej boj, tady to není jakoby, nechci to zjednodušovat nebo zlehčovat, ale není to o pásech nebo o titulech, že jo. I když samozřejmě, když ten dokonalý boje máš, tak k těm pásům prostě dospěješ a máš je zase, jo. Ale jde o tom dokonalém boji, že nechceme dělat chyby. I ten Jirka prostě nechce dělat chyby v tom zápase, chce být takový ten mistr svého oboru. A zatím jdeme. Co znamená dokonalý boj? Jaká je ta vlastně představa? To je otázka, že jo? To je otázka. Dokonalý boj, představa být dřív tam, než soupeř vlastně zareaguje, soupeř vlastně nejzranitelnější, když zahajuje svůj útok vlastně, tak je vlastně on připraven útočit a ty ho v tom můžeš chytit. A předejít, že jo? Předejít, vnímat to, jo? Být nad věcí, klidná mysl, jo? Nepohnutelná, 119, jo? Podívej se na zápas Johna Jonesa s Gunnem teďka. Ten chlap tam přišel, prostě je to goat. Došel, každý čekal, prostě ten Gunn je mašina, super tíha, no, je prostě to mašina. Jo. A ten Jones úplně s klidem si ho tam zpracoval, tyjo. A teďka byl to ten dokonalý boj, tyjo. To je otázka. Plno lidí bylo zklamaných, že vlastně... Jako, no jasně, tak to je zklamání, zase dívej se... To bylo jako, tak rychlý, že ani nevěděl, jak na tom je, ale je na tom skvěle samozřejmě. To je fanouškovská základna, že jo. Každý bojovník by chtěl vyhrávat hned, ale každý fanoušek chce vidět napětí, zvraty a ten boj, ať se to přelívá ze strany na stranu, ať jsou tam ty nervy a ať jsou tam ty emoce, že jo. Což mi moc jako trenéři teda pak jako nedáváme, že jo. A prosím tě, jenom tohle to vlastně opravdu máte, nebo jednou jsem se o tom bavil s Jirkou a ty mi říkal, že ideální představa je skoro vyhrát opravdu jedním úderem, skoro jako Jones, který, a bylo to delší. A dokonce říkal, že ideál by byl jako bez úderu. Jde to vůbec? To je pak už ta vyšší dívčí, asi to už jedeš to, ale Jiří má svou ikonu, že jo, toho One Punch Mana, tu kreslenou postavičku třeba, a to je přesně ono, jo. Prostě přijdeš a udělat jeden dokonalý úder a i po boji, no, jo. Ale to bych chtěl asi snad každý. Je to sen a zatím jdeme, víš co, a každý musí mít nějaký cíl. Pokud nemáš cíl, nebo nemáš prostě metu, místo, kam chceš směřovat ten svůj život, nebo kam to chceš prostě dotáhnout, tak prostě je to špatně. Proto já říkám všem, jako i těm mladým, prostě lidem, co se mnou mluví, říkám, tak dej si cíle a zatím a běž, tyjo. Splň si to. Fightcast. Už jsme spolu jednou se bavili o tom, že dokonalý boj. Tak říkali jsme, že buď se říká, že dokonalost vlastně neexistuje, a nebo že je dokonalost ve všem. Byly podle tebe dosavadní zápasy Jirky vlastně dokonalé, a nebo ještě žádný dokonalý nebyl? Děj, byly Jiřího zápasy doposud byly vítězné, dá se říct. To trošku ale ujíma. Neuhýbám, nechci být to. Dívej se, řeknu to Musashi, mám ho tady před sebou, mluvím pravdu. Některý zápasy byly fakt pana Orel. Jo, a vyhrála ta Jiřího mysl a ta urputná vlastně to touha po tom vítězství. Že prostě ten kluk se nikdy nezlomí a nevzdá. Jo, a bojuje a to spolu jakoby trénujeme, mluvíme a říkáme to samozřejmě i s Martinem, jo, a všechno. A ten boj, Jiří je bojovník. Je dosáhl titulu, jo, teď, a neberu ten titul, beru ho prostě, i kdybychom jakoby ho neměli, a teprve k němu nějak směli, teďka ho musíme znova získat, ale Jiří je bojovník, ale vidět to jakoby trenér, že, já tady říkám pravidla, nebo příklady, když šel v Rizinu s Brandem Helsím, a to byl wrestler, zápasník, prostě jako úžasný, a tak sebevědomýho chlapa, sebevědomýho jsem jako neviděl, jo. Že šel a prostě říkal, toho Jiřího prostě přejede. A úplně to z něho čišil, teď byl jako fakt wrestler úplně jako úžasný. A tomu chlapovi, jakoby to vyšlo, ta jeho strategie jako na 100%, víš co.
A s Jiřím, se ještě řeknu jinak, tak jsme na tomto vlastně pracovali a celou dobu jsme říkali, půjde prostě po tobě, půjde na strh, na takedown a půjde prostě na nějakou submisi. No a na tohle trénuješ 3 měsíce s tím Jirkou, nebo deal třeba, no ale pak přijde ten zápas, ten zlom a v prvních vteřinách ten úplně skočí a spadnou na zem, že jo? A ten mu tam nasadil tu gilotinu tomu Jurovi. Ale fakt ti říkám, jako že na 100%, ten borec, prostě jemu to 100% vyšlo. A ten Jiří to nevzdal, říkal, že má ještě tam nějakou půl vteřinku na to, aby neusnul, že se z toho nějak dostane. Zatěl se, dostal se a tím pro toho Helsího prostě se zbořil svět, protože on už nemohl nic nového jakoby vymyslet. Jemu to vyšlo na 100%. No a pak si tam ten Jiří s ním hrál, že jo, ten už tam vyskakoval z ringu, padal a psychicky byl úplně zlomený, že jo, ten chlap už prostě nevěděl, ten už nic novýho by nemohl předvést a Jiří zvítězil. A za tohle, to je ten, nechci říct dokonalý boj, jako v tom smyslu, v tom zápase, no ale jinak jako to bylo jako nedokonalý, že jo, protože to, co jsme trénovali, to nám nevyšlo, ta strategie a tohle. Zase některý zápas s ten titulák s tím Lavalem, tak ten byl podle mě jeden z jeho nejdokonalejších bojů Jiřího. Mm-hmm. Protože byl taktický, strategický, nebyla tam nějaká, ten prostě strategicky si ho počkal, vypinkal ho, úplně byl nad věcí, všechno mu vyblokoval, všechno prostě jako zápas úžasný. Pro diváka nechci říct, že nebyl tak úplně atraktivní. A i dokonce to vím, že majitel Rizinu Sakakibara řekl, tyjo, jako dobrý, máš to, ale chceme vidět, víš, tady ty přestřelky, tady to. A i pro ně to nebylo tak atraktivní, ale prostě byl to jako boj, jeden z Jiřího nejlepších bojů. Mm-hmm. Jako myslím, po taktickou a technické stránce. Než se tě zeptám ještě na jeden zápas, tak mě zaujala věc, kterou si řekl asi před 5 minutami, ale musím se zeptat. To energetické odtlačování mraků. No. Co to mělo znamenat? Jako opravdu mrak, nebo je to předesený? Je to, dívej, to je ta práce s tou energií. A já jako dítě, 6letý, prostě jsem tomu věřil, že prostě si klekneme mokuso, teď ta práce s tou energií, že jo, je to reálný. Máme nějakou energii, pracujeme s tím, proto mám třeba pořád tu dobrou náladu, nebo ne teda pořád, ale prostě ví, že to existuje, jo. No a on nám ten trenér jako vštípil to, že si soustředte se mokuso a teďka se soustředte na ty marky a teďka zvedl ty ruce, teď ti začaly brnět vlastně ty dlaně. No a teďka, že vlastně odtlačil, a teďka ty mraky tam nebyly samozřejmě, aby jsme tomu věřili, anebo třeba jsme je fakt odtlačili, jo? Třeba byl protivítr a zrovna jsme je zatlačili nám. Jako. A ta práce s tou energií je strašně důležitá. Jako je důležitá ta víra. A když věříš, že něco dokážeš a věříš, že to odtlačuješ, no tak najednou to uvidíš, že jo? Najednou se to daří, takže tam je to jedna A. A lze formovat mraky? Víš, jak se někdy udělá jako ten obrazec? Co něco připomíná. Chtěl bych to dokázat. Jo, jo. Chtěl bych napsat něco na úlohu. Já, že právě, kdybych něco takhle zalí, tak si řeknu. Jarža. Tady pozdrav. Z Brna. Nazdar. No, dobrý. A samozřejmě se nemůžu nezeptat, když jsme se bavili o těch zápasech, na souboj s Gloverem. Protože to byla velká věc. Kdokoliv to viděl, tak z toho byl unešený, jak to bylo velký, dramatický a jak Jirka pak vyhrál. Jak ten zápas hodnotíš ty, to za prvé? Tak, a jestli se to časem měnilo, jak jsi to vnímal po? A... Jej, už se k tomu nevracím, že jo? Už se k tomu nevracím, ten zápas je za nama. Teďka ale z hodou okolností, když máš ty, jako zase, jak byly ty aktuality na začátku, tak než jsme jeli, díval jsem se do telefonu a zrovna, jak tam máš nějaký ty příběhy a tady věci, tak jsem viděl nějaký příspěvek, a nevím, jestli to dalo UFCčko, nebo prostě nějaká fightová stránka. A byla tam vlastně největší chyba, nebo největší mistake vlastně v UFC. A byl to ten Glover, jak tam vlastně rozjel to do toho Jiřího, ten Jiří tam schytal nějaký úder, teďka vlastně šel, jo, byl nahulenej, když to řeknu blbě, a ten Glover ho v tom jako chytil jako do gilotiny a naskočil na něj a ten Jiří pak vlastně získal, byl v nárku a byl na něm. A to tam označují jako by největší chybu, nebo jako mistake vlastně v dějinách UFC třeba, v titulových zápasech. A když se k tomu vrátím z té naší stránky a z toho, jak já jsem to viděl, tak dívej, pracujeme s tím Jirkou i samozřejmě s Martinem, ho koučujeme. Teď to vidíš, jak ten zápas probíhá, na co se máš připravit, co máš udělat a tak dále. My se navzájem dobře doplňujeme a je to fakt už ta symbioza v tom týmu suprová.
A najednou vidíš, a já jsem si uvědomil, že vlastně jako se nedívám na skóre nějak, že vidíš, jak ten kluk jako bojuje, teďka tušíš, protože samozřejmě víš, že nějaký to kolo jsme projeli, některý to, ale to je to, že bojuj do posledního okamžiku, a to jsme si říkali pořád, a říkáme si to, a říkám to všem, prostě bojuješ, jako kdyby jsi bojoval na život a na smrt. A prostě končí to tím v tom oktagonu, tou poslední, tou vteřinkou, tím gongem, a prostě do té doby ten zápas prostě probíhá. A jsou tady spekulace, to byl nějaký lucky prostě vítězství nebo něco takového Jiřího, jo, v těch posledních sekundách, že jinak by to prohrál a tohle vůbec tak neberu. Bylo to vítězství, to je to stejné, jak Edwards šel s Usmanem, že jo. A jak tam pustil ten high kick, že jo. Taky, jo, Adesanya s Pereirou, jo, když prohrál předtím, jo. Ale to jako, to je ten boj, že jo, to je ten boj. A já, když se na to podívám jako zpětně, tak ten Glover byl tak připravený, tak soustředěný. Fakt, že jako, tyjo, jak šel teďka s tím Jamalem, tak nechci to nějak jakoby degradovat ten zápas, ale byl úplně jiný. Já jsem ho viděl vlastně fakt úplně jinak. Není možná jako, že jdeli s jiným soupeřem nebo tak, ale tam prostě v tom Singapuru byl úplně nejlepší Glover, který jsem kdy viděl. A myslíš si, že teď u toho Glovera tam mohlo být to, že buď podcenil toho Hilla, anebo že třeba zapůsobilo vlastně to domácí prostředí, že trošku byl jako rozevlátej v uvozovkách. Hej, tam jsou zase, tam je moc aspektů, že já mu do hlavy nevidím, nevidíš co to, on se připravoval, že jo, na Jiřího, připravili jsme se na Vegas, na odvetu, takže taky prostě jedeš, jo, máš to natajmovanou přípravu do prostě 10. prosince, v 10. prosinci ti to najednou padá týden nebo 14 dní před zápasem. Teďka máš mít náhradník, on tam měl toho Ankalaeva nebo Brachoviče prostě. Podle mě měl jít prostě Glover s Brachovičem rematch, protože ten na to měl nárok, dali prostě Ankalaev, Brachovič, dobře. No a hnedka hodili v lednu, vlastně to nebylo tak dlouho, prostě s Hillem, tak nevím, jestli prostě ta vlna toho tréninku, nebo jestli to na něho zapůsobilo, jestli pak chtěl třeba ukončit kariéru, podle mě jako nechtěl, jo, podle mě chtěl ještě ukořistit titul a ještě třeba tu sezónu třeba dojet a pak jako král odejít, ale prostě situace se vyvinula jinak a život jde jinak a tak to dopadlo, jak to dopadlo, že jo. Ještě se vrátím ale k tomu zápasu Teixeiry s Jirkou, protože Jirka byl poměrně dlouhou dobu hrozně nespokojený s tím zápasem. A furt pořád to opakoval, hned po zápase, ještě pár dů. Co jsi mu na tohle to říkal ty? Je to dobře, že jo, jako nemohl být spokojený, že jo, s tím, co předvedl, jako ano, zvítězili jsme, ale nebyl to ten až dokonalý boj. A to je o tom, proč ten Jirka je nespokojený, že jo. To není, že jak to vypadalo, nebo co, ale on byl nespokojený sám ze sebou, ze svým vlastním výkonem. Že? To není jako, že nespokojený takhle, on je, to myslí jako vážně, to, co říká, a chce na tom pracovat. A chce nasávat tu energii. Já mu zase někdy říkám, že tyjo, brzděme, pojďme to zjednodušit, že jo, ten boj. Protože pak zjistí, že čím je to jednodušší, tím je to praktičtější a tím je to účinnější. Že? Než vymýšlet nějakých 150 možností, a pak řekneš, ta přímá cesta je ta rovnou za tím vítězstvím ten jeden úder, ten správně načasovaný. Že jo? Takže ano, jasně, že byl nespokojený, já jsem byl taky nespokojený, ale ve finále prostě jsem byl spokojený, protože jsme docílili toho cíle, bojoval do poslední vteřiny, doručil, když se řeknu, na sásku a prostě získali jsme titul UFC, to nejvíc, co vlastně existuje. Jo? A teďka už jsme se zapsali, jako, a na to vůbec nehraju teďka, jo? Že nějaký ego, nebo že jsme se zapsali, jak to, ale je to, když si řekneš fakt s odstupem času a podíváš se na to z výšky, tak tyjo, to, co jsme dokázali prostě tady, tak máme to nejvíc, jo. Je to olympijská medaile, je to nejvíc, co se dá, jo. Ano, já pak se vrátím k tomu, co jsem tehdy na vás viděl, ještě lidi mají často rádi, když je mezi těmi soupeři i nějaká nevraživost, nějaký trash talk. Ale v případě Glovera mám za to, že to byl ten případ, kdy vy jste naprosto vlastně respektovali a jako vnímali toho Glovera vlastně velmi pozitivně. Zase tomu Saši, jo, když to řeknu zase s nadsázkou. Prostě my ctíme všechny svoje soupeře, jo. Jiří se nepouští do žádného jakoby trash talku, jo, to jsou takový ty provokace a ten Glover je
legenda, prostě žijící legenda, která, s kterou jsme měli tu čest vlastně bojovat, jo. A jeho ctíš a prostě řekneš, ty, to je ta prostě ikona, jo, a jdeme s ním o titul UFC, to je prostě jako nejvíc, jo. Takže to je ta jako čest toho soupeře. Já nemám rád takový to, víš co, oni po sobě štěkají, ty chlapi, aby to vyhrotili. A jdou i jako do osobní, prostě nějakého do osobního života a tohle. Říkám, tyjo, proč to děláte? Tak běžte, tyjo, a zmidlete se na ulici, tyjo, vyříkejte si to, jestli se tak nenávidíte a nepotřebujete k tomu tady, tyjo, 20 000 lidí, jo, v aréně, co tady za kolotoč, tyjo, jo. A nebo fakt jako jsou na sebe fakt naštvaní, jako, ale nevím, to jako chápu, jo, když se jako nemají rádi ty dva bojovníci. Ale to, že vlastně o sobě jako dá se říct neví a najednou se blíží zápas a oni se začnou jako nenávidět, tak je mi to takový jako divný. No. Říkáš, že Jirka nikdy nerozjíždí trash talk, to je pravda, takový ten opravdu jako zlej, ne? Ale přece tam už lidi teďko viděli, že dává na sociální sítě dusy pro tebe a... Jasně, protože chce, je odhodlaný, já... Že jo, je to ta doba, jo, a ta doba to vyžaduje, je to prostě tak, fanoušci to chtějí, že jo. Já to prostě jako beru, dobře, ale furt to je v nějakých mezích, jo, furt to není to, že by byl trash talk, jakože ten si, když si ze sebe umíte udělat srandu, jako dva borci, že jo, a můžeš prostě po sobě něco štěkat, já tě porazím, já tebe porazím, že jo, dneska bys mě přepral, a dneska, víš co, to je jak děda Kovárek, no, přesně tak, a takhle já se na to dívám takhle, že jo, a pak ti borci si plácnou, tak to je jako fair, jo, ale ne, že prostě budou se jako fakt hejtovat, nebo nenávidět, nebo půjdou do nějakých osobních vztahů, tak to bych si s ním, jako kdyby mě někdo takhle, jestli vytáčel nebo do mě šil, tak půjdu, zvednu se a jdu to s ním řešit hned, jako nebo čekat na nějaký zápas, ne? Proč? Nebo, já nevím, že já jsem prostě takový. Když říkáme o těchto těch, jakoby, co lidi chtějí a určitých i hodnotách, tak dá se říct, že velký rozdíl je Rizin UFC. Když byl Jiří v Rizinu, tak i on sám byl ještě v té době, řekl bych, skoro víc vystupování ten samuraj, že byl hodně takový ledový a strohý v odpovědích a trošku se pak změnil. To by asi vyhoval víc ten Rizin, ne? Nějakou tu atmosféru, nebo ne? Tyjo, je to... Já to říkám, Ázie, kterou tak vlastně... Je to tak, ale pořád vím, kam patřím, víš co. Já zase to mám rád, mám rád ty bojovníky, mám rád samuraj, byl jsem v tom Japonsku, říkám, několikrát jsme tam byli, jako úžasný, ale zase, a to říkám i tomu Jirkovi, prostě buď svůj, tyjo, ty nejseš, jako, to řeknu, nejseš samuraj, jako, nechci ho nějak jako hanit nebo něco, ale on je Jiří Procházka. A teď už je to tak, že když se fakt bavíme jakoby hezky, v soukromí, že jo, já jsem třeba u něho nebo je se mnou a povídáme si, tak jako, že si povídáme, to já mu říkám, ty vole, jako, ty nebuď Musashi, ty buď jako Procházka, ty si z toho vytáhni to, co a on čte jako hodně, že jo, on to vnímá a říkám, z každé té knihy si vytáhni svoje a pak jednou bude takhle kniha, místo Miyamoto Musashi bude Jiří Procházka a ty budeš určovat ty směry. A ty budeš svůj a nesnaž se někomu podobat, jo? A to on ani nedělá, že jo? Byli jsme v tom Japonsku, byla to ta cesta, ono to tak nahrávalo. Byli jsme na tom hrobě toho Musashiho, navštívili jsme vlastně ty místa, kde bojoval. A ta energie a to všechno vlastně, on absolvoval nějaký ten rituál, ten Jiří tam v tom Japonsku. No ale to tě jenom posune dál, to není to, že seš najednou teďka ten samuraj, že to, on je pořád svůj, on je pořád Jiří Procházka, přiklonil se k tomu. Teďka mu to třeba spoustu těch bojovníků, když se zbavil o tom treštolku, tak ty nejseš žádný samuraj, víš, jak dělá takhle, ty kecáš a tohle a zase jdou takhle, tady tu opačnou cestu, ale jak se tomu usměješ nebo jedeš dál, ale to je to, že najdeš si tam to svoje a přijmeš vlastně to, co se ti na tom líbí, ale to neznamená, že bude, jako jo, ano. Udělal si takový polokimono, že jo, jako jo, ale pořád, se, styl, ano, tak, a pořád se ten člověk ale vyvíjí. A i ten Jirka se vyvíjí a najednou dospíváš, najednou to tvoříš tu auru kolem sebe, no, nebo tu energii a najednou zjistíš, tyjo, to je pan Procházka, tyjo, super, klobu dolů. Ale to je to stejný, to je pan Němec, to je pan Hovězák, to je pan Kretík, kdokoliv jiný, že jo. Tak to je. Jako prostě se malířští mistři inspirovali a nejprve ze začátku napodobovali, tak pak
Tak. Tím dojdou ke svému. Učíš se, že jo? Mm-hmm. Učíš se z knih, učíš se z historie, vzděláváš se, no a formuješ se. A něco se ti líbí, něco se ti nelíbí, že jo? Někdo řekne, tyjo, Musashi byl blbec, tyjo, a já řeknu, jsou OK, on řekne, Vikingové jsou nejvíc, a bylo to podobný, víš co, bylo to taky válečníci, a já to ctím, každý bojovník, jo? Tam byli Indiáni, ten má Indiány, ten má samuraje, ten má tam nějaký, tyjo, Masaje v Africe, Eskimáci, já nevím, jestli tam měli nějaký výklady, ale ten princip je všude stejný. Všichni něco měli a jenom taky jsem si vzpomněl právě, to jsem chtěl říct, že když bylo potom v zápase s Gloverem, Jiří měl ten opasek, já jsem měl to štěstí být na místě, tak jsem se s váma bavil pak a jedna věc na vás byla vidět, samozřejmě neskutečný štěstí, ano. Ale taky, že z vás padlo, a vy jste mi to přiznali takový břímně, že vám plno lidí do té doby říkalo, jako že tomu Jirkovi moc nakládáte vlastně, že moc těžký soupeř, že by to chtělo pomalej, že ne tak rychle, že takhle brzo jako zakopli na té cestě a blablabla. A najednou měl ten titul. Tak. A vám spadlo trošku kámen ze srdce, ne? Je to tak, ale no je to tak, jak jsi řekl, jo? Přesně tak to bylo a bylo to o tom, že spousta lidí řeklo, běžte, jak říkáš ty, běžte pomalejší nebo nějakou schůdnější. Proč jako ten kluk vyhrál jako titul Rizinu a kde v té Asii to berou jako fakt, jako, že to je fakt meta, jo, je to top. A přijeli jsme tady do té Evropy a každý, jo, nějaký Rizin, jo, mávali rukou, ale tyjo, pro mě má hodnotu jako ten titul toho Rizinu a toho UFCčka jakoby asi stejnou třeba, jo? Když se nad tím zamyslím, je to prostě kus pásku, ale je to ta cesta, je to ten každý boj, mm-hmm. A vlastně, a už jsem to říkal taky několikrát, prostě každý zápas je titulový zápas. A když se na to ti bojovníci a ti borci budou takhle dívat, no tak pak nemají kam jinam uhnout, víš co? Mm-hmm. Každý zápas je titulový, hotovo. Jednou prohraješ ty a najednou teď titul zmizí, tyjo, se ti to zdálilo a prostě sen se ti rozplývá, že jo. Takže se musíš kousnout a o to víc zase makat a jít a brát to tak, že každý zápas je boj o titul. Hotovo. Fightcast. Začínal jsem tím, že o sobě mluvíte jako o zdravém organismu. A to je pravda. Jiří, ty a Martin Karajvanov jste opravdu taková trojice už dlouhá léta, no pár roku, jo. Jasně. Já jsem, když tady byl právě Martin, tak jsem se optal, jestli bylo těžké vlastně to, že on byl do té doby trenérem sám Jirky. Jasně. A najednou se Jiří rozhodl teda to MMA. Martin říkal, že to bylo pro něj trošku těžké, že byl vždycky pro ty postavy disciplíny. Jasně. A ptal jsem se, jestli nebylo těžké jakoby trošku ustoupit, nebo jako udělat ten prostor pro tebe. Jak ty to vnímáš z téhle strany, jestli vlastně to od něj byl hezký krok, ne? Jako... Já to vůbec jako nějak jako nad tím takhle nepřemýšlím, víš co? To je prostě cesta, to je ten vývoj, že jo? A Martin je excelentní prostě thai boxer a je to pan trenér a je prostě vidí to a má to v sobě, že jo? A taky ty zkušenosti, ty roky, že jo, těch bojů a sám si odbojoval svoje. Já když to řeknu, tak já jsem v těch bojových sportech od 6 let, že jo, kdy prostě jsem dělal to judo, ale furt se někde pereš, handrkuješ. A já jsem měl první zápas, tyjo, v nějakém roce 2003-2004 v tom MMA-ku, jo. Mm-hmm. Kdy tady prostě Háša, Monster, tyjo, a tady nechci zapomínat, bo prostě tady ty staré legendy borců, jsme se tam prali, tyjo, v cirkusech, tyjo, a kdy to začínalo vůbec, to nemalo MMA. Počkej, v cirkusech přímo to? Já jsem byl třeba v Maďarsku v cirkusech, normálně v Šapito, tyjo, tam smrděli, v opice, tyjo, jsme se tam řezali před nějakýma fošama, tyjo, jo, a dělali jsme jako fakt jako takhle, jo, a to bylo prostě, to bylo Vale Tudo, že jo, pak Free Fight, Ultimate Fight, to se nemenovalo, nebo nebylo to nějak ucelený, to UFCčko jako nějak tam začínalo, nebo to jelo už. No ale tady v tom povědomí to vůbec nebylo. To bylo jak, tyjo, tady starý psí zápasy, že jo, když to řeknu takhle, zakázaný. No a prostě to je ten vývoj, že pak ten Jirka se rozhodl, že já jsem ho měl jakoby v povědomí, že jsem začínal v tom Brně s tím MMAkem a zaregistroval jsem ho několikrát, že přišel na ten můj trénink třeba. No a byl to takový prostě urputný kluk, že jo, byl urputný, chtěl vyhrávat a pak byli ty staří harcovníci, co tam byli už zkušení a tak on se do nich pouštěl, že jo, tak mu tam ukázali
A tak ho tam, víš, bokem zmuchlovali, pak si o něm šuškali, to, co to je, a blázna, víš, to jde, jdeme na trénink, on nás tady chce mlátit, tak mu tam dali třeba trošku kapky. No ale pak najednou se ty naše cesty propojily a já to beru prostě jako cestu, že jo, to není jako, že ústupky nebo něco, to je prostě vývoj, tak to prostě je. A teď, když si to vezmeme, tak spolu spolupracujeme, že jo, trénujeme, ale už to není tak, jak to bývalo, jo, už ta spolupráce je prostě, už seš profík, že jo. Mm. A už to musíš jako třídit a teďka víš, že příprava Jiřího je jakoby tady, ale ten Jiří už je vlastně připraven, že jo, pořád, už je to šampion, najednou ti to tady docvakává. Takže pak zjistí, že příprava bude taková, že se určí termín zápasu třeba, soupeř, no a my třeba měsíc nebo dva předtím se budeme soustředit na to, kam pojedeme na kemp, aby jsme neměli nějaký jetlag nebo něco takového, jaký sparingy si tam navozíme. A už vlastně spolupracujeme takto, že jo? Už to není, že my jsme tam v tělocvičně, že samozřejmě Jiřího tam nějak drillujeme, jo? Máme spolupracujeme s X trenéry, že jo, ze sparingy a je to prostě už profesionální práce, je to ten vývoj. Já jsem za to strašně rád, za tu spolupráci, vlastně kam jsme se dostali, no a chceme v tom pokračovat nějak. Kdy tě tak nejvíc došlo, jako, že opravdu máte to souznění s tím Jirkou? To, že opravdu najednou máte tu společnou cestu přes knihu a kdy nejvíc tě se cvaklo, to je ten... Jsme si sedli, já to beru takhle jako víso, já to beru jako fakt takový životní ten, že my nemáme vztah s Jiřím, trenér a žák nebo student nebo něco takového. Já se učím spoustu věcí od něj, víš co? A my jsme hlavně přátelé, dobří. Víš, že prostě jdeme spolu pokecat, děláme si nějakou srandu, vymyslíme něco, teď jdeme na loď se potápět, že jo, příští týden tam budeme trénovat, že jo, a pořád jakoby ten čas spolu trávíme, víš co, a není to o tom jenom tréninku, nebo, ale zavoláš si, teďka on má blbou náladu, já mám blbou náladu, tak si prostě zavoláme a jsme na sebe napojení, no prostě jsme kamarádi, že jo, takhle to, a to, že máme spolu tady tento vztah, takže on ti řekne taky, jej, když to nahodím úplně jako jinam, tak ten Jiří mě už jako trenéra třeba jako nepotřebuje, víš co? Protože on už má teďka, je v tom světě tak vysoko, nebo vlastně nejvíš, že teďka jemu leze, když to řeknu do zadku, tyjo, každý tady top trenéři, ale my jsme ti trenéři, co jsme ho vlastně s Martinem dostali tam, kde je, a my jsme ten tým a ten Jirka to ctí a on není nějaký prostě, on je podle té knihy, je to čestný a rizí můj za mě, jo. Tyjo, teď jsem se tady v tom ztratil, tady v tom, ne, ne, ne. Ale prostě jsme na sebe napojení a jsme prostě kamoši, že jo. Hlavně tam je to, že já mu řeknu jakoby pravdu, víš. Řeknu, tyhle, se posloucháš, teď ti lezou do zadku a chcou tě jakoby, protože ty jsi teďka šampion a oni tě chcou takhle vycucnout, někdo třeba, jo. Nebo řekne, tyjo, ten je takovej, ten je makovej, že jo. Tak se na to podívej z výšky, nebo prostě zastav se a řekni, potřebuješ to opravdu, nebo víš, musíš tom balancovat. No. Teď jde o to, aby se třeba nebíleli ty. No, ale já se mýlím někdy. Jo, ale on mě řekne, tyjo, taky se prober, víš co, že já to beru tak, že ne, jasně, že nemám vždycky pravdu, jo, ale nějak se s ním bavíš, no a teď k nějakému závěru prostě přijdeš, jo, a nebo snažím se mu, je taková jako fakt sranda, kdy já dělám taky nějaký blbosti, fakt jsem jako někdy jak malý děcko, jako je to tak, a dělám blbiny a teďka, a ten Jura se na mě třeba díval a říká, tyjo, to nemá nikdo takovýho, tyjo, trenéra, a chtěl mě jako pokárat, ne? A já říkám, no vidíš to, váž si toho, protože takového člověka jako... Tak unikátního. Tak nemá nikdo na světě. Tak se tomu zasmějeme, tyjo, a jdem dál, ne? A prostě tak to je. Co pro tebe znamenal ten fakt, když jsi se dozvěděl, jak to měli Jiří s otcem? Že prostě o něj brzo přišel už... Jej, bral jsem to, jako je to život, je to, v tomhle jsem asi jako tvrdej, nebo prostě zatvrzelej v tomto, protože já jsem měl podobnou jako nějakou událost se svým bráchou, třeba, že mě jako umřel brácha, nebo se zabil v autě, a to je prostě život, a to jsme jako nějak ani neřešili, že jo, já jako někdo říkal, jako, že mu my s Martinem nahrazujeme jako otcem, tak to tak jako není, jo, prostě my ho známe jeho mámu, nebo něco, on nějak vyrůstal, a já toho Jirky znám tady od nějakých, no už to je nějakých 18 let, prostě dospělýho, jo, jsem ho poprvé viděl, nebo tak, jo, takže on si, jo, to byl dítě, když se to stalo, a já se ho na to ani neptám, že jo, prostě, jako proč, to je jakoby nějak, jako, že by se tím zasáhl, podle mě, jako,
byl tvrdý v tom, že se musel protloukat zase tím životem a že byl třeba nějaký ten grázl, tyho, mlátil se tam na ulicích, že ten táta ho mu nedal po pérkách, no ale třeba dobře, že jo, protože jinak by nebyl tam, kde je třeba zase. Co na tě nebude vadit, když se zeptám na to s tak tím bratrem, kdy ti zemřel brácha? Říkal, že Hovizák je mrtvej, ne, na mě. A já, což nebyl, nema. Ten mě tam řekl, jak jsem se tam zroutil, řval jsem jak malý dítě. Přestávám rozumět někdy tady tomu slangu a tady tomu TikToku a to je nejčerstvější a tady jsem si dal, co mě provázelo životem. A jdeme po té ulici a tam jsi neviděl bílýho. A teď přišli dva týpci, kam, co tady děláte? Japonsko patří a patřilo vždycky Japoncům. Zbalte se a vypadněte. Rozuměl jsem se, jestli velký fanoušek Clash of the Stars. Prostě můj syn přijde za mnou a zeptá se mě, že nějaký jeho spolužák, jestli by měl Jirka na nějakého toho... Jo, Bejra, psychopat. Nevím, no asi, co? Jestli Jirka, jestli by na něho měl.